jsme Pepper Cube z Prahy. The Pepper Cube z Prahy. The Pepper Cube z Prahy. Hrajem, jak bylo rok a půl asi. Rok a půl. A v tady vlastně barovaném po druhý. Slova. Je to hodně ovlivněný Amerikou a Británií. A je to rock and roll prostě. Rock and roll. Vydat to na neto dát, aby to lidi mohli stahovat a kolem prázdnin teďka by to mělo být. Jako single. Živný, jako letos ty festiáky se nám nevyvedly úplně parádně, takže zkusíme, jak se to vyvede příští rok. Včera jsme hráli Bitfactory, že jo, doufali jsme, že postupně nějaký festiák třeba bys mohli hrát. Tak... Bylo to vlastně v finále mezinárodní soutěže Emergenza, kam jsme se dostali, střední a východní Evropa, no, kam jsme se dostali do finále střední a východní Evropy a tam jsme teda už nezaválili. Ale jak válíme fakt. Ale válíme dobře. Co to jde? Finále
dva roky po sobě jsme se dostali vlastně do finále České celostátního finále, který jsme jednou skoro vyhráli a tentokrát nám to uniklo vlastně tak jakože o kousek. O kousek. Trošku větší kousek. Naše demo, co jsme hráli ve zkušebně. Jmenuje se to Situation, jsou tam vlastně dva songy, které jsme si nahráli vlastní, z vlastních zdrojů a... Můžeme se dostáhnout na Benzo. Ale brávo. Bylo tu kapelu, nejde tady na Prosek, úplně ze 9, v Baron Bellu, čo nejčastěji. Dneska tady budeme super koncert, spokojenost, doporučuji a veškeré info na Benzónu, na webu Punk Rebel Rádia, neboli teda kapelu, najdete na tom Benzónu a na Facebooku. Takže sledujte tohleto video, tam bude v nejbližší době, já vám děkuju a s Punkem forever. Díky moc. Díky.